Vítám vás u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild a v této epizodě si dáme noční lov. Jsme na mapě Hirschfelden, já se pokusím splnit Sommerův úkol, který tady mám, takže když se podíváme na záznam misi Sommer 09, vydej se k preteriánským kukuřičným polím a ulov v noci 3 srnce nebo srnky promocí úkrytu. Takže já tady mám zatím srnku bez úkrytu, navíc jsou mimo tu oblast. Hele, tady jsem si, ty bláho, tady jsem si objevil nějaký, v pohodě. Já teďka teda chci tady tu, hele, tady je liška. Dívej se, pozor. Tak co teďka půjdeme lovit? Já bych asi, tady jsou vedle sebe liška a srna. Takže bych šel do té lišky. Hele. Ta liška je dvojka. Na to bych mohl zkusit ten svůj šíp, že jo? 2 až 7. Jasný. Tak uvidíme, jestli se mně přiblíží ještě lištička. Někde tady z toho směrují, očeká. Hele, co to tady běželo? Tak to bylo hodně ostrý, tyjo. Počkej, dáme ještě jednou vábení. Ale myslím si, že to byla nějaká liška, ale tady proběhla kolem. Pozor. Furt tady něco je přede mnou. Tak teďka uvidím líp, teď je to lepší. Ach jo, tak doufám, že se psi je nevyplašil, holky. Vypadá to, že jo. Tady je furt ta srna, ta je úplně v klidu. Ale naprosto. Na to, že tady lišky. Kolik je ta srna? 50 metrů ode mě. Tak to teďka vidím, že já mám vždycky pocit, že se rozejdu. Zase se objeví ty lišky. Nic, jdu na tu srnu, já už na to kašlu. Jestli tam teda, jo, je tam ještě. Tak tady. Sice leží, což trošku stěžuje. Ten bude jako, tak. Tak, pojďme na to. A myslím si, že zásah perfektní. Čověče. Ještě si říkám, jestli to neprolítlo skrz tu srnu. Tak, takže stopovací šipka de facto ani nebyla. Kam to? Co to bylo? Pardon, teď jsem dvě věci udělal, takže samice jasný, berem. A tam z vrchu podle mě prase divoký, Zapneme světlo. Odměna za skore lukem, to se vždycky hodí. Jinak díky vám všem, co jste byli na streamu, co jste se přišli podívat na speciální livestream ze hry The Hunter Call of the Wild. Lovilo se vlastně na té mapě Silver Ridge Peaks v Kolorádu, v těch horách. No a legenda se teda nepovedla. Byli tam nějací zlaťáci, nebylo jich málo, ke konci se tam dokonce povedlo ulovit celkem, ty bláho, varovné pohlání od bachyně. Ke konci se tam povedlo docela ulovit hodně vidlorohů, ale zase byli to všecko stříbrňáci, žádnej zlaťák. Kde je tady ta bachyňa?
prasnica, nebo jak jí mám říkat, svíňa, možná svíňa, nevím. Tady jsou stopy od těch prasat. Ale ona nikde. To nevadí. My běžíme dál, protože my chceme ulovit ty srnce z toho ukrytu. Daněček, dívej se, tak ty jdeš, kamaráde. Křestidlo z paroží 6. A já si myslím, že toho Daňka budeme moci dát i... Ty brďo, jestli ho nestratím. Jakože už jsem ho ztratil. Teď jsem z toho teda trošku zmatenej. Tady je. Hele, tady je srna. Hele, srna. Tak to je ono, na tebe čekáme, kamarádko. Tak, tu potřebujeme ulovit a nejlíp tím lukem. Protože to bude tichý. Pojď, kámo. Pojď. Ještě si tě jednou přivolám. Pojď. Tak, pojď. Pojď ke mně, pojď. No, to je vončo. Tak. A teď. No, nebyla to úplně dobrá trefa. Ale teď jsem to přestřelil. Jo, ale už je mrtvá. Tak to mám, sice teda trefa nic moc. A kde je ten Daněk? Tady. Tady je. Pojďme tě zachřestit parožím, kámo. Tady je. Pojď ke mně. Nechci tě střílet puškou. Protože... Bych si tady vyp... Co to je? Pojďme... Tady se to teda kolem mě teďka nějak jako... Tady je nějak živo kolem mě. Ještě jednou zkusím ty strny a furt si teda musím hlídat toho, hele, liška, kde, tady je, hele, tady je ten Daněk a Daňka můžu dát v klidu, jestli ho nestratím, lukem, jo, ten bude úplně nádherně. Já mám zatím jednu tu trefenou srnu. Tak pojď, kamaráde, ten Daněk půjde. Já jsem je teďka... Tady je. Tak pojď. Ještě tě jednou. Teď jsem ho trošku ztratil z dohledu. Ty bláho, teď jsem tě ztratil. Jo, tady je. Tak, pojď.
Tak, ten je hotovej, ten je mrtvej, zhasl v ohni, jak říkáme my lovci. Já používám ten, to vybavení z toho Hiketech Hunting Packu, což je vlastně to zařízení na to noční vidění, což je super. To jsou jednak ty stopovací šipky a jedno, která třeba tady ten dalekohled do toho nočního vidění. S tím nočním viděním. Jenom bych... Tady někde kolem mě něco furt chodí. Ne, devítka. Devítka, já si myslím, že tady kolem mě někde chodijou ty... ty srny. Tam nám bliká, to je super, a to je právě ten Hiketech Hunting Pack pro to noční vidění. Tam nám vlastně bliká ten, jak on se jmenuje, pardon, Daněk. Tady prostě za tím mým posedem je tady ta strna. Jo. A... Já vůbec nevím, jak ji jako dostat jako dopředu, jo. Ona tady prostě mě chodí za tím posedem a já bych potřeboval, aby přišla tady dopředu. Tak nevím, jak ji tady mám jako nalákat. Ty bláho. Jako takhle už bych ji mohl střelit, jo. Dívej se na to. Tady podle mě bude zóna potřeb těch seren, on je tady jedna jediná. Já ji potřebuju střelit z toho posedu. Půjdu tady dolů, zkusím vábit prostě někde spoza toho posedu, uvidím. Nějak to musím udělat. Když budu vábit tady, tak předpokládám, že se dostane až sem. Tak, pojď holka. Ne, to jsem nechtěl. Pardon, chtěl jsem toto. Teď jsem si spletl samozřejmě klávesy, aby to nebylo tak jednoduchý. Už jsem ji dostal před ten posed, jo? Což je super. Teď bych ještě potřeboval rychle do toho posedu. No, už mě viděla. Jo, teďka proběhla tím posedem. Tady máme toho Daňka. Pojďme pro něho, pro kluka, jak nám tady pěkně bliká, ty brďo. Tak, pojďme se na to podívat. Hele, samec, 155, no, takže stříbrňák, ale dobrý stříbrňák. Takže berem. Kaž, ještě si tě takhle prohlídnu, jo, dobrý. Takže tebe berem. Pak tady musí někde být, teda ta srna. Chycená do toho, tady je ta její stopa, takže toto je ta srna. Hele, tady ten šíp já nevezmu, to nemám teda ten perk, jak jste mě psali. Ohledně, posledně. A tady je ta první strna do toho somera teda, jo. Kterou jsme trefili tím lukem, jo. Takže pojď se na to podívat. Bez zasažení důležitého orgánu, já jsem mu dal moc vysoko. To nevadí, berem. Takže to máme.
Tady je, dívej se. Tak, to máme druhou. Ta se tady zjevila, tyjo, čista jasná. Tady celou dobu pozoruju, tyjo, divoký prase. Kde ono je? To tady taky někde bylo. Kde seš, ty čuníku? Jestli mě ještě tady z té strany nejde jedna ta srna. Nevypadá to. Hele, tady je ten čuňáj, zdívej se. Tak pojď, kámo. Tak, čuňáj se je taky hotovej, ale myslím si, že jsem ho dal špatně. Že jsem ho dal moc na hlavu. Herna, jestli ještě bych potřeboval jednu tu srnku. To bude ještě čekání. Tady dole by měli mít ještě taky jako místo potřeb. Že jo, já jsem tady a ještě tady by měli mít místo potřeb, ale uvidíme. Nic tady není. Tak, ukáž, co tady. Vůbec nic. Krucíš. Pozor. Tady je. Teďka je tady přede mnou, ty brďo. Jestli tady není ještě nějaká. Mám pocit, že jo, ale nejsem si úplně jistý. No, nevadí. My máme určitě úkol splněný, takže pojďme si to tady ještě všechno povybírat. Napřed vezmeme teda tady toho, tady tu prasnicu, bachyňu, ale pěkně svítí. Tak. Hele, dobře trpená dokonce do srdce. Na 31 metrů, já jsem si tady, no počkal na ní, no ona prostě přišla, že jo. Takže tebe berem. Pak tady máme teda ty srny, což jedna je tady, to by měla být druhá, předpokládám. Na tu Somerovu akci. A tady máme ještě jednu a to by měla být třetí srna na tu Somerovu výzvu. A je to tak, takže mám, naskočil mě tam úkol Somer 10 a Somer 9 máme hotový. No, bylo to docela těžký, čověče. Pojďme se podívat záznam misí Somer 10, co chce. Vydej se k petršianským turbinám, spozoruj tři různé strnci nebo strnky a ulov jednu strnku nebo strnce. A co toto je za úkol? No,
Tak, dobře. Toto máme hotový, ano, já teda ještě rychle skočím k těm turbinám, což je tady. No a uvidíme, no, tak to ještě klidně můžeme dát. Tady je, hele. Hele, tady máme první spozorovanou srnu. A ono jich tady bude někde víc. Tady je nějaký, co tady mají, zóna potřeb, jo? Kam ona mě zmizela? Hele, tady je Daněk! Ric do brku, tady je narvaný. Tady je ta srna. Tady je ten daňour. Což teda toho bych mohl střelit, že? 200 metrů. Tak si dáme stopáď, jo. Zvedni hlavu, kámo. Teď zvedl hlavu. Nezvedl. Tak zvedneš ju nebo nezvedneš, tyjo? Tak co teďka? A hele, tady je srnec! Jak na jakou tak tohoto jsem úplně přehlídl. Ale myslím si, že půjdem po tady tom srncovi, ne? 68 metrů, tyjo. Tady je třetí. Dobrý, tak to máme tři spozorovaný. A teďka teda bych chtěl tady toho srnce, tyjo, ulovit tím lukem. Ten vábí, ty mě nezajímáš, mě zajímá tady ten srnec. Teďka je na 60 metrech, tak. Teď nebo nikdy. Ale nějak to dostal, tyjo. A dostal to dobře, kamarád. A dobrý to je s tím lukem, že prostě ta strna vůbec neví, která bije. To nevadí, já teďka tam mám furt stále podle mě toho... Jak on se jmenoval? Daněk? Ne, ne, je tam. Toho Daňka si musím obejít tady zprava. Počkej, co ta srna? Ona mě vidí. Tak tu můžu samozřejmě zkusit takhle. Co ty, půjdeš nebo nepůjdeš? No, je to celkem dost daleko. Pojď, pojď ke mně. Tak. Tak ta to dostala úplně teda exkluzivně. To jako palec nahoru, vážení všichni teďka, kdo jste došli až sem. Protože to byla opravdu dobrá rána. Na to, že jsem mi dojal zepředu, tak zhasla v ohni. No a teďka co tady zprava, podle mě tam stále... Stále tam odpočívá nebo jí ten, jak on se jmenuje, Daněk. Já doufám, že je to on, tam, že tam stále je. Tady je minimálně další srna. A co ten Dáňour? Nevypadá, že by tam byl. Tam není. Ježišmarja, tam on je tady, aha, tak co s tebou, holka?
Tak pojď. Tak jdeš ke mně? Pojď, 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 holka. Pojď. Větří. Dá někde opačným směrem, než bych potřeboval. Pojďme zkusit trefit tu srnu. Ale teď jsem se unáhlil. To nevadí. To nevadí, to jsou dva šípy v čudu. Každopádně furt tam je ten Daněk. Já tady nemám nastavený v inventáři to jeho vábení, což je křestidlo paraži. Já jsem si to vyměnil za kance. Tak. Tak pojď, hochu. Tebe dáme ještě. To je samice, to nechci, nebo srna, nebo jak to říct. Ale kde je tady ten Daňour? Je tam, je tam. Pojď, pojď, pojď. Tak, vyjdeš z jedné nebo z pravé strany, z které? Tady. Tak pojď, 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 pojď. Nechce se mu. Pojďme ho ještě malinko nadráždit, navábit. Tak, pojď. To jsem dal tak jako hodně jako na hodně... Počkej, tady ještě něco je, ale to je srna. Dobrý. To jsem dal hodně na slepo. Tak jsem zvědavý. A já, je tam, leží tam a vážení, to je další palec nahoru, protože to byla hodně dobrá trefa, tyjo. Tak jako prostě jsem to odhadl podle hlavy, kde ji měl, vystřelím, rozumíš? Jo, Daněk jako dobrá strefa, takže pojďme se na to podívat. Škoda, že to nebyl čověče zlaťák, trojka... Dal jsem ho na 85 metrů a jak říkám já, naslepo. To nevadí, dobrý, to máme a teďka musíme potvrdit tady toho jednoho samce, nebo jednu z těch srn a tím získáme další somer misi vlastně splníme. A ty jsem teda dal fakt jako dobře tady tyto dva. Ten luk je dobrý, že on ty zvířata fakt jako nevyplaší, no. Což je prostě super, to je ten samec, ne, to je ta samice, aha. Kolik jsem mu dal? Na 50 metrů. A tady máme toho samce. Člověče, a zas to ne... Proč? Nedal jsem kritický orgán, jinak by to byl zlaťák, no. Škoda. Na kolik? Na 60 metrů? No, nedá se nic dělat. Tak jo. Takže máme další úkoly od semena hotový. Já se tady takhle rozhlídnu, hele, co tady má, dívej se. Takže bychom si teďka teda spravili chuť. Já si myslím, že jsme si ji spravili, pojďme se tam podívat. Tak, pojďme se tam podívat a já zatím mrknu na to, jaká tam je další mise od toho somera. Hele, somera máme kompletně hotovýho, takže od somera už žádná. Takže Jägerová, Fleischerová, Tressler, Bahdardy, to jsou ti zubři, kony 1, kony 12. Dobrý, tak jo, takže pojďme pro tady toto, už doufám bude zlaťák. No, tak nebude, to už jsem zjistil teďka, že nebude, já jsem blb. Trefa dobrá, všecko, akorát mě nedošla ta zbraň, no.
by teda ani nebyl zlaťák, ale špatnou munici jsem použil, jinak trefa dobrá, čověče. Ach jo, no nedá se nic dělat, nikdy se tak prostě zapomenu, ty bláho, a udělám to špatně. Rozhlídnu si, jestli teda tady ještě není něco, čím bych si spravil chuť, ale myslím si, že ne. Myslím si, že jsme toho teďka odehráli hodně, pro vás mám... Já jsem myslel, že jsem tady něco viděl. Pro vás mám jenom jeden úkol, určitě dejte like, určitě dejte nějaký koment, byl bych strašně rád. Pomůžete mě i tady tomuto videu, no a uvidíme se u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild. Mějte se fajn a zatím čau.